Hezký dámy a pánové, dnes je čtvrtek 21. října, mikrofon byla společnost x Broker, zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou další docela úspěšnou sánci, ty indexy nám opět rosty, tentokrát spíše teda trochu méně, ale S&P 500 nějaké 40 v plusu, Dow Jones taky, Nasdaq teda 500 ztrácel, ale potom Evropa taky plus minus e, řada těch indexů dokázala lehce růst, no a v podstatě na, už nám roste S&P 500 nějakým šestým dnem v řadě, takže ten sentiment na trzích zůstává docela pozitivní a bez nějakých větších komplikací zdá se. Všechna těch fundamentů, které by mě nějak zaujalo, že se až tak moc nebyly, každopádně, co se samozřejmě hodně řešilo, tak bylo to krypto, které nám dosáhlo na all time high, v případě Bitcoinu jsme si sáhli až na nějakých 66 900 a v případě Ethereum jsme byli na nějakých 4240 dolarech, takže tohle bylo samozřejmě velké téma té včerejší sance, že by tam bylo něco konkrétního, to se asi úplně říct nedá, nějaký fundament, který by to odstartoval, ale to by to krypto nám v podstatě roste už nepřetržitě od konce minulého měsíce, takže jenom jsme prodloužili to, to rally, které tady máme. Takže tohle byla jedna, jedna z věcí, která se hodně řešila. No a potom, samozřejmě, pokračovala nám ta výsledková sezóna. Včera reportovali třeba Verizon z těch si věcí, které mě osobně trošku více zajímaly. Tak, když se podíváme na to, jak to dopadlo, tak ten dokázal překonat očekávání teda až s výjimkou tržeb, ale jinak docela pěkný, pěkný být a ty akcie rostly o nějaké 2%. No. A v aftermarket hodinách potom ještě reportovala Tesla. Když se podíváme na ta čísla, tak ten, ten report vypadal následovně. V podstatě taky překonala očekávání docela hezky až s výjimkou tržeb, které byly pouze v 13,7 miliard, čekalo se 13,9, ale třeba net income. 2 uh, miliardy, moc pěkné, takže uh, taky slušné čísla. Mám pocit, ale že v aftermarketu se tak nějak držela, tam nebyl ani žádný růst, velký nějaký větší propad. A co tam dali za info, tak Čína zůstává hlavním orbitištěm pro její export a ty nové továrny už jsou skoro postavené. Takže to by bylo taky docela zajímavé. No a potom ještě uh, IBM reportovalo. No a tam to bylo docela zklamání, teda uh, v podstatě všechno horší, než se čekalo. Uh, by nějakých 17,6 čekalo se 17,8 a netinkam nějakých 1,3 čekalo se 2,31 takže tady hodně podstřelila tady tyhle ty akcie IBM se propadly v aftermarketu o nějakých 5% takže no tohle bylo určitě možná asi největší zklamání si je velkých společností. Jinak co jsem četl tak údajně teda Paypal ještě se zvažuje koupit i Pinterest v dílu, který by měl ocenit celou společnost, Trap Pinterest na nějakých 45 miliard dolarů, takže to je byla taková zajímavost. A víceméně to je všechno. Když se podíváme na makrokalendář, tak... Během včerejška tam byly ještě ty cpi z Británie, z Kanady, to britské CPI-ko na 3,1%, teda, pardon, zpomalilo na 3,1% a čekalo se 3,2, takže uh, mírně jsme podstřelili a to kanadské um, 1,8, čekalo se 1,9, takže uh, taky jsme byli mírně pod tím, uh, pod tím konsenzem. Zásoby RP ještě byly zveřejněny, ale těch fundamentů včera, včera bylo docela málo, takže tohle nebylo až tak zajímavé. A fakt se asi nejvíc řešila ta výzlková sezona a především to krypto. Um, co se týče těch jednotlivých měnových párů, tak včera na eurodolaru docela klídek 1,1650. Libra nám se taky více mě držela, sice byla trošku volatilní, ale nakonec nějaký 1,3820. A i ty další minové páry, myslím, byly docela v pohodě trošku silnější, Australan pokračoval v růstu i včera, i dnes ráno, no teď se to trošku otočilo. A tam nějaké data ráno z Austrálie? Asi ani, asi ani ne, to jako možná jenom. A Novozelandian <těk> taky občas dokázal růst. A dneska ráno nám trošku koriguje, ale tyhle ty dvě měny, Australia a Novozelandian, pěkně Docela pěkně jsme na páru s americkým dolarem v těch posledních pár dnech. Kačka 21,80, zlato 17,80, stříbro nám docela pěkně vyrostlo. 24,30 už momentálně. A ropa taky dokázala zpevnit 83 dolarů a 36 centů v případě VTIčka. je nějaký 10 000, 200. Takže tolik, tolik, k tomu Forexu a ke komoditám. Ještě se pojďme podívat na bondy, co nám dělají. Ty výnosy se drží na zvýšených úrovních 1,65%, nějak jako výrazně oproti tomu včerejšku, respektive včera oproti předvčerejšku nedostly, ale jsou samozřejmě na zvýšených úrovních, takže zatím se to akci nějak nedotýká země. A ještě na futures dnes ráno, ty nám lehce, rost, lehce klesají, v Americe nějaké 2 tři procenta. Tak, jak, jak ke včerejšku víc nemám, um, mrkněme se ještě jenom v rychlosti na to, co nás čeká dnes během té výsledkové sezóny, respektive co za firmy dnes bude reportovat. A máme tam AT&T, Máme tam Dow, Traktor supply tam máme. Southwest Airlines bude reportovat. American Airlines. A další. Intel taky. Aftermarket bude reportovat, takže to bude asi nejzajímavější, bych řekl. Jestli se něco nepřehlédl ještě. Takže samozřejmě, jo, AT&T a Intel vlastně nejzajímavější společnosti během, během dneška. Tak, uh, ještě pohled na makrokalendář, který je zase docela chudý dnes. Filodovský pet index, claimsy a prodej domů ve Spojených státech. Dobrá, ode mě je to všechno uh, a pojďme se podívat rovnou na vaše dotazy, protože jich tady mám strašně moc. I vmaže mi to dotazy, takže. Si na to dáme trošku více času, aspoň. Hmm. Tak, uh, po prodání vašeho podílu v A2Milk akci zaměřili do výšin. Zase se potvrzuje, že jste klikař. Přesně tak, Petře. Uh, v podstatě od doby, co jsem to prodal, už to roste, takže tady aspoň vidíte, jaký jsem genius. Uh, podívejte se i na státní protiinflační dluhopisy. No jo, uh, já jsem tady včera řešil ty dluhopisy ale spousta z vás mi tady psalo. Ještě o těch protiinflačních, tak vidím, že jste byli všichni informovaní mnohem lépe než já. Já jsem zase objevil Ameriku tady. Já jsem se na ty bondy začal dívat včerem večer a díky za info a našel jsem tam i ty, ty inflační, ty protiinflační. Máme tady a myslím, že není co řešit. Ty jsou rozhodně lepší než ty, než ty, které jsem ukazoval já. V podstatě já jsem to pročítal včera, a ty podmínky jsou víceméně úplně stejné, výběry a tak dále, s, s, jo, Do těch 500 000 nad 500 000, 50% a tak dále. S tím, že úroková sazba, to je zase ten bod 16, je stanovena, kde to máme? Výnos je určen pohyblivou úrokovou sazbou. Úroková sazba za 12 měsíců pro příslušné výnosové období se stanoví jako procentní změna bazického indexu spotřebitelských cen za měsíc říjen příslušného roku proti bazickému indexu spotřebitelských cen za měsíc říjen roku předchozího. A to bylo jsou 6 desetiných míst, bla, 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 minimální úroková sazba v každém výnosovém období se stanoví ve výši 0%. Takže v podstatě výnos toho dloupisu závisí na CPI, jak je, jak je CPI v říjnu. A to asi nebude v nízké, když si vezmeme, že teďka všechny celé elektřiny, pohoných mod, já nevím, co všeho teďka rostou, takže tyhle ty věci tady teďka prostou stále ještě, už tam potom tom CPI jako budou. Takže ten výnos třeba v tom příštím roce může být kolem nějakých 2-3%, úplně, úplně v pohodě, což je, což je, vysoko nad tím jedním procentem, který je ten první rok vlastně u toho reinvestičního dlouhopisu, kde má, který má ten fixní výnos, takže, takže tohle je určitě lepší varianta. Zajímavější. Jo, jednoznačně. Takže díky za info, abych se na to asi stejně mrknul, ale ale vidím, že že vy máte přehled. Já jsem zase za objevil Ameriku tady. Já jsem vůbec nevěděl, že ty české dluhopisy, ty spořící bondy vůbec jako existují. Jo, až nedávno uh, jsem se o tom dozvěděl, takže jsem si asi trošku rozšířil obzory. Jo, jinak ty podmínky jsou všechny stejné. Ty výběry a tak dále. Vždycky to musíte podat do toho, do toho třetího kvartálu, ty informace o tom, že to chcete vybrat. Takže jo, tohle, tohle je rozhodně zajímavější, ten, ten protiinflační dluhopis. Minimálně teď, kdy je, kdy je ta inflace vyšší. A jestli se nepletu teda, tak ty emise by měly být kvartálně těch dluhopisů. A uvidíme ještě, tak, takže ty pro ty inflační dluhopisy. Dnes jsem prvýkrát hlasoval jako akcionář ve společnosti QHL. Většině věcí jsem rozuměl, ale byl jsem pro. <laughs> tak vás budou mít určitě v managementu rádi. Petr, zdravím jadovou komunitu. Včera jsem, se, se, včera jsem četl, že český startup Rosum dostal investici ve výši 100 milionů dolarů. Je to startup, který vyvíjí AI systém a automatické zpracování dokumentů. Chtěl bych se zeptat těch, co tomu rozumí, je to konkurent toho, prům, toho rumunského UPI, UiPath, který jsme tu zmiňovali, nebo je to něco jiného, tak já teda nevím, tak snad vám někdo odpoví. Zdravím, co očekáváte po snížení nákupu dluhopisů v listopadu? Dá se čekat nějaký výprodej na akcích, protože se firmám zdraží úvěry? No to asi úplně ne, Harry, protože ty nákupy, oni samozřejmě budou snižovat postupně, jo. ten plán, jestli se nepletu, byl o nějakých 15 miliard měsíčně, že by to mohli snižovat, jo? takže to bude trvat několik měsíců, než to sníží na nulu. Um, ale jako postupem času samozřejmě, jo? když budou ty měsíce plynout, tak ty tlaky na nějaký růst těch sazeb tam být můžou. Jo? Jenom to nebude asi jako bezprostřední reakce na to, na to snížení. Jo, nejenom kvůli tomu, že Trafet bude nakupovat méně, ale také kvůli tomu, že Ministerstvo financí si hold bude muset půjčovat mnohem více než v těch minulých měsících, co jsem tady ukazoval nedávno kvůli tomu, že mu v podstatě došly peníze na tom Treasury General Accountu, takže já očekávám, že ty sazby porostou i nadále. Um, a, a jo, samozřejmě, čím vyšší sazby, tím horší, řekněme, v prostředí pro třeba akcie, no, ale, ale kdy se to otočí, jestli se to otočí, jak moc se to otočí, nevím. A zejména firmy, které jsou hodně zadlužené, jo, to může postihnout. To může být asi taky jeden z těch důvodů, proč ten Verizon, jak jsme se o tom bavili, začal tak klesat, protože že oni mají docela, docela dost dluhu a tak, jak vyrostly ty desetileté výnosy, tak samozřejmě um, tyhle ty firmy to může zatěžovat více než ty ostatní, které toho dluhu tak potřeba nemají. Ahoj, do já jsem ve videu říkal něco o větrných nebo solárních elektrárnách, které se potřebují co nejrychleji zbavit vyrobené energie. Dává ti smysl, že tyto společnosti budou blízké budoucnosti koupat elektrolizéry a vyrábět vodík? Uf, vůbec nevím. Petře, tam samozřejmě taky záleží na tom, jaká je ta investice do toho elektrolizéru a jestli se to vyplatí. Těžko říct, nemám na to vůbec žádný názor. Tak, zdravím, a do po dlouhé době jsem se vrátil k tradování měnových párů, proto mám jednu troufalou otázku. Můžete mi doporučit indikátor, který by, mi dal signál, kdy je ten správný čas uzavřít pozici? Vím, že jich hodně a trochu se v nich ztrácím. Rád bych se vyhnul falešným signálům. Děkuji, Google překladač. Penixy, já vám žádný indikátor bohužel nedám, já tohle nepoužívám. No, v životě jsem to nepoužíval a používat nebudu. Já, já jsem taky, já, já taky nejsem ani žádný trader. Jo. Já, já a zavírám pozice a na základě spíš nějaké jako úvahy fundamentální, než abych jako řešil nějaké RSI a tak dále. Takže bohužel ode mě se ničeho takového nedočkáte. Uh, dobrý den, jak držíte krypto, případně co používáte za krypto peněženku a um, nezlobte se, já o ty věci moc nekomentuju a tady řeší pouze akcie, Dobré ráno, Jardo. Pamatuji si, jak jste tu pár měsíců naspět říkal, že jste zlikvidoval své pozice na Bitcoinu. Nelitujete teď trošku díky za vaši práci a spoustu úspěchů. Já jsem nezlikvidoval, pouze jsem trošku odprodával. Takže, takže nelituju. A dobrý den, Jardo. Pokud jde o dluhopisy, určitě bych kouknul na protiinflační. Jo, jasně, to jsme řešili. Co si myslíte, není to dobrý heč proti inflaci? Na uložení peněz pro dobu... Pro, na uložení peněz pro budoucí příležitosti na akcivém trhu mi to přijde super. Jo, jo určitě jako pokud je tam už ten výnos kolem 2-3%, tak, tak a jde to snadno. Jo, trošku problém je tam s tím, že je to pozor toho půl milionu a pak to musíte vybírat prostě postupně. Jo, takže když tam dáte víc peněz, tak pořád tam prostě budete dost mít uh, po tom prvním roce. Ale i tak, jinak je to docela fajn, souhlas. Jo. Um, na nějaké dlouhodobější uložení peněz budou vždycky lepší akcie, um, nebo ne vždycky ne, ale, ale teď teď si myslím, že jsou pořád lepší, ale samozřejmě ty by si prostě mají tu výhodu, že, že to tak volatilní a že ty peníze tam po tom roce fakt máte. Když to na tom akciovém trhu tam můžete mít po roce o 30% méně. Když trefíte pěknou korekci. Tak, jdeme dál. Čo, na jaké burze se obchodují ty bitcoinové futures? A je to CME? Na zdar do komentáře sledujeme denně, je to super akční, přehled toho, co se na trzích událo. Díky za tuto službu a gratulace k analýzám. Dovolím si len korigovat jednu odpověď na dnešnou otázku s ohledem držení bitcoinu a současného prodeje futures kontraktu v rovnakém objeme. Toto je klasický carry trade a jeho ziskem je v tomto případě naozaj prémia dosáhnutá ceně futures oproti spotu tak zanedbáme úrokové sazby, víčka trhové anomálie, bez ohledu na to, ako se bude v čase měnit nálada na, na trhu a sní, se, sní i prémie kontango nebo Backwardation s přibližující se expirací se bude cena futures blížit k ceně spotu, v den expirace se ji tak mě vyrovná. No to máte pravdu, ale <laughs> ten dotaz byl takový, že, že pokud nakoupím Bitcoin spot, a prodám uh, future spot, který je za vyšší cenu, jo. ono se úplně klidně může stát, že ten bitcoin spot prostě uh, že ten bitcoin spot, jo, že, ten, že, ta, že ta, ten rozdíl mezi těmi mezi těmi dvěma cenami, což je vlastně ten váš lo loknutý uh, potenciální zisk se změní na negativní, jo. to se může stát úplně bez problému. Jo. Takže jako proto ten trade může být ztrátový, jo. to je jediná věc, celá věc, o které jsem mluvil. To tam není loknuté na celý rok, ten to kontango. Ono tam většinou bývá, ale nemusí tam nutně být, prostě, no to jsem jenom upozorňoval. Tak. Tak by to smažilo další komentář, krátká verze, cena silové elektřiny na území Česu v režimu DPI zaříjen mezi 4600 a 4800 za megawatt hodinu. Jo, přesně tak, bez DPH. Tak, zdravím, já chtěl bych se zeptat, co si myslíte oproti vašim dluhopisu, jasně, to jsme řešili. Jo, tady píšete, že ten výnos by se měl pohybovat někde kolem 4 až 5 jo, Může být klidně i 20 takhle vysoká v tom říjnu příštího roku, samozřejmě. Pak je to o to více zajímavé. <těk> tak, dobré ráno, jak jsem mluvil o českých dloupisech, jo, a tady máme zase ten proti. Docela jste na to reagovali, asi, asi vás to zajímá. A nedivím se, jako fakt ten, ten protiinflační A tady ještě e, někdo psal, a to je pravda, jen pro info, výnos je osvobozen od daně. Jo? Maximum je 5 mega, tranš pouze pro fyzické osoby, které právě probíhá další úpis. A u těch 5 milionů si nejsem jistý, já si myslím, že tam můžete dát víc, ale ok, nebudu se nebudu teďka tohle dohledávat. nebo jestli to platí po to osobní od do těch 5 milionů, nevím. Až um, už se ještě mrknu. Dobrý, takže to jsou dotazy v e, YouTube, ale ještě tady mám docela dost od vás. Vmaže mi to dotazy, rostl se s tím pitel. Takže jdeme na to. Jo, tady mám zase ten protiinflační. Tady. Český státní dlopis můžou, můžou koupit pouze občané Čero nebo i Slováci? To je dobrá otázka, Juraj, ale já nevím. Ale typl bych si, že to je asi jenom pro Čechy, protože se musíte přihlasovat do toho majetkového účtu přes tu občanku. Já, přes tu občanku. Možná to nějak jinak i koupit někde na místě v bance nebo tak, ale nevím, nevím. <hým> Není to to napsané v těch podmínkách? Tak, jdeme dál. Helena, ahoj, já posílám tip na českou firmu, nedávno listovanou na lodinské burze, kde měla IPO tento měsíc. Prosím mi o názor a eventuální na, na, eventuální investici. Jedná se o firmu Eurovac, listovanou jako VAC Payment Solution, založenou před 26 lety. <kly> Jejíž hlavní akcionář je zakladatel Martin Vohaňka. Jedná se o B2B business, nabízí služby pro komerční silniční dopravu jako tankování, pohonných hmot, mítné, uh, také vratky daní, zprávu vozového parku a další finanční služby. Současně služby využívá 350 000 vozidel a to po celé Evropě, něco málo i mimo Evropu. Původní zamýšlené opisovací hodnota byla 175 až 200 pencí, která se před začátkem IPO snížila. Dokonce po IPO cena klesla ještě více momentálně dnes je na hodnotě 149 centů. Dle vyčtených údajů k loni hospodařil se ziskem před úroky, daní a odpisy, to znamená EBITDA, zhruba 57 milionů eur, což bylo, což bylo proti předchozímu roku nárůst o 22%, čisté by dosáhly 125 milionů eur. OK, tak se pojďme podívat. Eurova, jak říkáte. Tak market cap nějakou miliardu, revenues revenue z 1,4 miliardy, Netýkam. Uh, net income, nějaký 22 milionů. Se tam psala kolik? 57, ale to je, to já to mám adjusted, možná tam bude. No, každopádně nějaký růst tam je, i když to taky asi není úplně žádná sláva, ale proti tomu roku 2018 se pěkně vyrostly to zase. Jo. A um, bohužel já o nic nevím, jo. Těžko, těžko se mi to hodnotí. Jo. Ten, ta ziskovost těch čísel tady moc nemám teda, a nemám tady ani nějaké další záložky, se dívám na Bloombergu. Jo, nemám tady ani výhled, nevím o nich nic, těžko, těžko odnotit, nemám na to názor. Jdeme dál. Ani neznám. Tak. Ahoj, já o tvůj komentář této akcie a pohled do Bloomer terminálu China Automotive Systems. Společnost China Automotive Systems se sídlem v provinci Hubei Čínské lidové republice je, je předním dodavatelem posilovačů ří řídící systémů a komponentů do čínského automobilového průmyslu. A společnost je dodavatelem automobilových dílů, většina nich provozů se nachází v Číně, zvýšení nebo snížení výroby a prodej čínských vozidel by mohlo vést ke zvýšení nebo snížení provozních výsledků společnosti, jasně. CAS e, má silné technologie a schopnosti výzkumu a vývoje, sleduje agresivní technologické strategie, aby si udržel konkurenční výhodu v automobilovém průmyslu. Společnost vlastní testovací centrum, technické centrum a tak dále. Centrum má více než 160 zaměstnanců, včetně 70 inženýrů. OK. Společnost se domnívá, že její inženýrské a technické znalosti spolu s důrazem na pokračující výzkum a vývoj i umožní používat nejnovější technologie. OK. Dvě vlastní dvě ochranné známky týkající se automobilových dílů. Jasně, společnost má obchodní vztahy s více než 60 výrobci vozidel, včetně FAV Group a tak dále. A tak dále. Dobré, takže prostě nějaký subdodavatel, řekněme. Plus minus China Automotive System, říkáte CAAS. Ano, a Bloomberg mi opět nefunguje, to je úžasné. A tak už funguje. CAS. Tak market cap 100 milionů Nettingham v podstatě žádný. A tržby 500 milionů. Jo, když se podíváte na ten výhled letos se očekávají Nettingham nějakých 10 milionů, příští rok nějakých 13. Což by bylo, řekněme, plus minus nějaký desetinásobek price earnings, no tak OK. Um, moc nerostou. Jo. V podstatě v roce 2017 měli tržby 400 500 milionů a teď jsou tam, kde byli v tom roce 2017, dá se říct v těch roce 2018, 2012 dokonce ty držby ještě klesly trošku. Takže desetinásobek price earnings při, jo, mají žádný dluh, mají třicet milionů dluh, 83 milionů cash a to je asi cena, za kterou se tyhle ty firmy prodávají, jo, ten desetinásobek, ty, které vůbec nerostou, nemají nějaký jako velký dluh, takže to není zajímavého. To jste bohužel napsal. Jo, takových firm je spousta. A nic, já je bohužel neznám a nevím ani moc, co, co, jako v čem nějak jako vynikají, takže mě to moc úplně nezaujalo. Tak, tady dotaz na to, jestli by se mohl podívat na Rio Tinto. Jedná se mi hlavně o výhled na revenue s a tak dále. Firmu se zabývá, že no, jasně to známe, čím se zabývají, a jsou to těžaři. Jedná se o defenzivní titul, dividendový výnos je cca 10%, v současné době to není úplně nejlevnější, ale také to není nejdražší. Z technické analýzy se cena odrazila od 65 dolarů. A pokud ale budou stoupat výnosy na letých dluhopisů, tak by mohl dojít k realokaci z růstových firm do těchto rudných společností. No to si nejsem úplně jistý. Jo, tam bude záležet hodně na tom, jak se bude vyvíjet ta poptávka především po, po těch komoditách a cena samozřejmě. Předem děkuji za váš komentář a náhled, co říká Bloomberg. Uh, o výhledu a ještě bych se chtěl zeptat, jestli jste se kouknul na firmu Kupang. Minulý týden jsme ji tu řešili a od té doby roste, snad se nezměnil trend. Pravděpodobně to ale souvisí s tím, že rostou už pět dní v řadě indexy ke Kupangu. Je asi zajímavé, že 14 kv. v sobě uh, min Revenues plus 50%, osobně by se mi první nákup líbil někde na 20, ale nechám ten padající nůž padat, jež, než se to odrazí. V létě kupanku by sklad, došlo ke zvýšení nákladů na bezpečnost o 600 milionů a na základě anonymních dotazníků jsou zaměstnanci spokojení na 80%. Kupon je takový azijský Amazon, analytici říkají, že azijský trh má potenciál dosáhnout 530 miliard USD v tomto sektoru a kupon by si mohl ukousnout z toho koláče nejvíce jako lídr na tomto trhu. Problém vidím v inflaci, dopadu na, do nákladů, které jim taky slušně rostou. Moc Tak Filipe, na ten kupak jsem se díval, um, zajímavá společnost, ale um, já tam mám trošku problém s tím, že já se nejdřív na ten kupak a pak se pojďám na to, to. A já to mám trošku problém s tím, že oni samozřejmě jako fungují, zdá se moc dobře, vede to pořád ten zakladatel, což je taky super věc. Ten chlapík vypadá velmi zkušeně a jako zajímavě, takže to je taky fajn, ale co mi trošku vadí, je to, že oni v podstatě nejsou pelební. když si vezmete, že se prodávají za nějakých 50 miliard, a oni v podstatě zatím pořád mají jenom ten, jenom ten, jsem tak pochopil, jo, ten prodej, ten online, onla, online retail, jo, což je strašně low margin segment. A navíc ještě v Tejžní Koreji panuje fakt jako brutální konkurence. Jo. Oni tam rozhodně nejsou jediní, jsou největší, ještě nedávno se stali největšími ale tam ten trh je jako silně konkurenční. Oni zdá se, mají, začínají mít dominantní postavení, což je fajn. Jo, ale ten prostor na nějaké zisky tam moc velký není. A teď samozřejmě jde o to, kde budou ty zisky generovat. Jo. Oni potřebují nějaký segment, který bude mít vysoké, vysoké, marže, což klidně můžou do budoucna něco takového vybudovat. Jo. To já neříkám, že ne. Jenom to zatím nemají a, a není úplně jisté, že to vybudují. Jo. Takže ta cena mi no, přijde trošku vysoká. Um, ale může být samozřejmě nízká případ, že se jim podaří jo, někde uh, ty peníze začít vydělávat. Jo, což, což se lidi může stát do budoucna. Takže to sleduju. Dla vlastně se to na Um, tak se kolem toho... Jako občas na to podívám v budoucnu a uvidíme, co třeba do budoucna na nějakou pozici tam někdy můžu dát, když tam bude nějaká zajímavá událost, když, začnou, si začnu myslet, že těch peněz vydělávají dost, tam budou vydělávat dost, tak klidně, jo. jenom prostě tohle by trošku tam vadilo. A taky teda to, že velkou část toho podílu má Softbank. Jo. To já nejsem úplně velký fanoušek Softbanky. Eh, oni to zjevně dali na ten trh, eh, aby to začali prodávat. Tam ty vyprodejtě akci byly fakt velké. U těch největších akcionářů. Um, což, jestli teda už jako skončilo, nevím jestli to skončilo, ale vzhledem k tomu, že ta cena už tak klesla, tak už to možná skončilo, tak může být něco, co jim dá nějaký nějakou podlahu pod, ten, pod tu akci, prostě, jo, že už ta cena nemusí tak moc spadat, ale uvidíme. A jenom prostě Masa sán ze sodbank mi trošku jako crazy člověk a, a uh, vzhledem k tomu, že to řídí tam asi samozřejmě, nebo asi má velký tlak na toho, na toho zakladatelé, tak bych očekával, že tam bude hodně tlačit na to, aby prostě za každou cenu expandovali, což může být dobrá, ale taky nemusí být dobrá strategie, jo? aby expandovali teda mimo Koreu. Takže zajímavá akce, dal jsem si to na watchlist, budu to sledovat, ale žádnou pozici tam zatím nechystám. A co se týče toho Riatinta, tak Samozřejmě, velmi dobrý rok mají teďka. Nějakých 22 miliard dolarů se čeká, že budou mít netinkam, což je v podstatě něco přes pětinásobek price endings, takže to je jako úžasná ta cena. Samozřejmě, takhle silný rok asi nebudou mít, ale pořád, když se podíváte na ty dřívejší roky, ty se pohyvaly kolem 8, 8 miliard, 8 miliard, 9 miliard. dolarů, což by bylo nějaký, řekněme, jaký um, nějaký 12 násobek presený, třeba v současnosti. Jo, jak dělá ta akcie? Tak nám trošku vyklesala teďka v těch posledních pár měsících. Je to těžář, no, tak prostě tam bude záležet na tom, jak se bude vyvíjet na těch komodit a jak bude růst světová ekonomika. Teď, teď hodně samozřejmě po tom covidovém dipu, ale tohle prostě nebude trvat všeho většině, takže ty, ty tam půjdou dolů. Otázku je kdy. Tak, jdeme dál. Jo, tady mám od Igora nějaké doporučení, nějaký článek, to se již tak pak podívám. Díky, gore. Tak, Lukáš, chtěl bych se zeptat na tvůj názor a taky pana Bloomberga na firmu Bruker. Jedná se o výrobce přístrojů do laboratoří, celkem speciální, jako jsou nukleární magnetické rezonance, eh, motnostní spektrometry, mikroskopy a další speciální přístroje. Eh, přístroje v řádu 10 až 100 milionů CZK za kus. Pohybují se trochu v oboru, univerzita a přístroje od této značky nemají moc konkurenci. Jen málo kdo si kupuje přístroje od jiné firmy, pokud na to má, za kvalitu si člověk připlatí. Samozřejmostí je Servis. Bylo by možné se podívat na čísla, kolik procent tržeb tvoří Servis. Firma nebyla nikdy historicky levná, už po ní nějakou dobu popkukuju. Jejich konkurence jsou například firmy Shimazu. Agilent nebo Waters, všechny tyto firmy se prodávají za zvýšené násobky price earnings 30 až 40. Je historický, co si o tom myslíš. A tak jo, super díky za dotaz Lukáši, podíváme se na ně. Broker říkáte. <hým> Je fakt, že tyhle ty jako hodně specializované společnosti se prodávají za, za vysoké multipls dlouhodobě. Vy to ASML. Ten trh si to prostě takhle oceňuje, ty, ty MultiPlus. To premium je tam dáno prostě tou jejich, tím, tím jejich monopolním postavením. Tak tyhle se prodávají za 11 miliard, od 12 téměř, mi nějaký 2 miliardy, trošku to roste, nějaké single digit, řekněme. Dlouhodobě. A netinka nějaký 10 milionů letos. V minulosti ten, ten netinka byl trošku nižší. Letos se očekává teda 290, příští rok 336 milionů. A když se podívám na ty multiples, tak ty se teda pohybují na nějakých těch 50, 40, 35. Historicky ty multiples byly nižší, jo, když tady mám 25, do 30, ale no, masáž, tak ani ne, no. Byly, jsou samozřejmě vždycky zvýšené tady, ale občas to dostane na nižší úroveň, no. Takže spíš jsou teďka nadprůměrné, řekl bych. Ale to prostě u těchto těch společností bývá, no. A segmenty teda, když se ještě podíváme na ty služby, jak jste, jak jste psal. a uh, tady asi nemají oddělané Tady bohužel nevidím, ne, ne, tady nějaký BSI Life Sciences Life Science to je 62, pak je tady BSI Nano a best, nevím, co to znamená ty segmenty, ale vy třeba budete vědět. <kly> možná to samostatně. A možná tady ne, revenue supplementary. Jo, product service, možná to bude tohle. Product 82, service 17, je to možné? Možná jo. Takže tak. No, ledne to není, ale říkám, tyhle ty firmy prostě uh, to premium mají. Tak. Dobrý den, doslavě, co, to, co to zase vyvádí v tom Credit Suisse? Uplácení bankéři půjčují levné peníze do Mozambiku. Špehování zaměstnanců Credit Suisse vedením banky. Toto byla výstavní skříň švýcarského finančnictví. Archegos asi nebyla jediná izva na jejich duši. Jo no. Tak toho tady chodí v tom bankovním systému. Jo, u těch velkých privátních. No, tě, u těch velkých bank. Nejsem překvapen. Um, to je strašná banka podle mě. Credit Suisse. A <laughs> jako? Uh, vlastně. Čvícaři. Teďka trošku mají v tom bordel. No nic, ale mě to všechno. Dneska spousta otazů. Um, takže děkuji za ně a samozřejmě píšte dál. Uh, Slyšíme se opět zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.